Zdarec lidi, to je Pepis a vítám vás všechny u dalšího dílu Brawl Stars a hádejte co, jsem první v lokálu nebo první v České republice. Mám skoro 11 000, mám 10 981 trofy, musím říct, ještě klan, pozor, náš klan je taky první v lokálu, takže gratulujem Zetku a gratuluju mě, já si srandu. Každopádně, beru to jako základ, že jsme dovršili skoro 11 000, nebo že jsem první v lokálu, protože to znamená jenom pro mě, že neberu to jako samozřejmost. Trvalo to fakt strašně dlouho, hraju to skoro přes 20 hodin, 24 hodin asi nějak za týden, což je brutálně hodně. Hodně mi k tomu taky pomohlo to, že vlastně jsem vymaxovaný, nebo všechny ty hrdinové jsou nebo brawlery, co mám, tak mám všechny a jsou vymaxovaný. Já to beru tak, samozřejmě to není tak lehký, jak se to zdá. Je to samozřejmě lehčí, když máte ty brawlery, ale není to úplně lehký. Jak vidíte, tak mi ještě chybí pořád dva. A to mi chybí Barley a Ricochet. Ricochet je trošku těžší, je to hrdina na e-sport, ale musíte to s tím fakt umět, já to s ním moc neumím, protože to mám pořád na 420, i když je vymaxovaný. A je to, beru to tak prostě, že všechno mám na 500, skoro všechno mám 500, to znamená, že mám základy hotový. Hodně mi tomu pomohlo, jak jsem již zmiňoval, tak ten power upy, že mám vymaxovaný, ale neberu to jako samozřejmost a určitě, i kdy, není to určitě tak, že když máte vymaxovaný, tak se dostanete hnedka všechny na 500, trvá to hrozně trpělivost a musíte se naučit, beru to tak, že to je můj první krok pro gamingu a jsem hrozně rád, že jsem to dovršil, doufám, že mě budete dále podporovat a budete se dívat na moje videa dále a když tak mi dejte do komentáře vědět, co bych mohl natáčet dál, já tady budu snažit teď už všechno hrát o elo, protože na 500 je takový maximální rank a od 500 plus, tak tam už vyhrajete o trofy a učíte se. No jinak nemusíte mi ani jít všechny brawlery nebo všechny vymaxnutý, aby se dostali na 11 000. Třeba Borisko v našem klanu chybí pořád jeden brawler, mám 21 z 22. A ne všechno má vymaxovaný, má samozřejmě power 9, ale jak vidíte, tak má víc trofy než já, hraje to teda víc než já. A je třeba s Ricochetem, myslím, že je jeden z těch lepších hráčů, který mi nejde, ale já to beru třeba tak, že teď můžu už začít hrát za brawlery, které mě baví a učit se to pořádně s těma brawlerama, které mě baví. Což znamená, že třeba Leon, Penny, Jesse a Shelly a podobně, takovýhle brawlery, Nita, tak tyhle ty mě nejvíc bavějí. Můj základ byl se aspoň naučit základy od všech brawlerů, což je, bych bral jako že první příčka, že když dosáhnete 500, tak máte své základy hotový a ty se začnete učit pokročilejší verze na pokročilejší gaming. Myslím, že i jsem s Leonem první v České republice. Jo, mám tam 582 trofy, no a já si teď dám ta Leona a dáme to udělat na 11 000, pořád ho nenerfli, takže pořád je silnej. A dáme třeba, podíváme se, jaké to jsou mapy, dáme, tak zkusíme třeba u každé mapy, ne, mám tady 4 mapy, tak to vyzkouším na všech 4 mapách, ale nevím, jak to půjde, uvidíme, snad se mi bude dařit a tady ty 4 dám vyhry na různých mapách. Držte mi palce. Hraju to ta solo, doufám, že budu mít dobrý teammatey. Je to 3v3 a když nahrazíme nějaký špatný, no tak to vypadne hodně špatně. 6-6. Jde se na to. Oh no, Kaktus a Pam. Já myslím, že zrovna Kaktus a Pam oba dva to counterují. Leona. Ale nebudem se dávat. Musíme umět hrát i proti těžším. Ježiši. Umři. Ne, Pam mě zabíjí. Ja. Sakra, tohle bude těžká hra, i když jsme všichni vymaxovaný, myslím, že spoluhráči jsou vymaxovaný. Krásný. Já umřu! No, tak jsme se zabili navzájem. O, dobrý. Soupeři jsou taky dobrý. Já se asi zneviditelný a půjdu asasinovat. Počkejte. Yes, teď je jedna šance. Okay. Co jsi neviditelný? Pořád jsem neviditelný a pořád si myslím, že to je hleda. Yes, tohle bychom měli snad vyhrát. Umři! Bože můj! Ještě jeden krystálek a padej, běž zpátky! Je zpátky můj cíl, nebo mým cílem je vlastně coverovat a dávat damage. Mezi tím, co ostatní budou hrát o... Počkej, já jdu zabít Barleyho, na Barleyho, ej, umři, yes. Mým cílem jako Leon u Gem Grab je, že nebrat gemy, pokud to není nutný, a coverovat ostatní, takže yes, první výhra to je. Jdeme na další, jdeme teď na showdown s Kočstou. Doufám, že narazím na nějakého dobrýho teammatea, ten můžu získat jenom 5 už trofej, když vyhrajem první. A
No jinak, u tady ty mapy, já hraju vždycky tak, že můj teammate sbírá to, co je blízko a já mířím přímo doprostřed pro ty krabičky a získat aspoň co nejvíc power-upu, aniž bych umřel a rychle potom se otočit zpátky a běžet za ním. Ale uvidíme. Takže tam teď jsou jenom dvě krabičky, takže nevím, jestli se to zrovna, jestli to je dobrý. Já myslím, že to je úplně zbytečný. Ale jdeme pořád doprostřed. Pořád něco lepší než nic. Oh, tam někoho má. No, uděláme. Jdu pořád doprostřed, uvidíme, co tady bude. Ježiši. No, teď utíkáme pryč. OK. Už to mám. OK. Tak se nám tady to povedlo celkem. Jej. Jaj. Au! To byla chyba, teď musím se sílovat. Jsme tady celkem na očích, bych řekl, takže já bych tady nechtěl být ani. No, lepší jako nestát vždycky uprostřed, že? No, ale já nevím, proč tam je pořád čely moje. Má 6 power upů a pořád je uprostřed. Tak co bude? Hrajem pořád 5 týmů, to je fuck, kde jsou všichni? Nikdo nechce bojovat. Já se nemůžu ani zneviditelnit, ale už mám neviditelnost připravenou. Takže čekáme, co se bude dít a... Ježiši, ne, hlavně ne, moje Wi-Fi, ne Wi-Fi. Hele, tady je Leon vedle mě. OK, jde se na ně nějak, ne? Myslím, že je asi čas. Oh, už mají taky 5, tak to je špatný. Já se teď neviditelně a budu do nich. Yes, easy, zabili jsme ty, co byli silní. Ups. Tak jo, to bylo naším cílem, teď už jsme silními, teď zase musím nabrat ultinu. Krásný. A zase strategicky čekám. Šeli, neumírujem tady. Nevím pořád, kde jsou ty ostatní. A mají ještě být dva týmy, ale myslím, že tady jsou někde. Kde jsou? Ježiši. Má hlavně ultinu, že? Já se bojím ty ultiny. Ježiš, se to hrozně zmenšuje. OK, jdu zabít. Jdeme na ně. Teď jsem se zneviditelně a jdu do nich. Teď bych to měl zabít. Yes! Je to tam, máme výhru. Tak takhle se nějak hraje s Leonem. Tady to myslím, že skoro nejlepší mapa pro Leona. Já jsem s ním fakt nabral 100. Nejdu s ním hrát, protože mám ještě další dvě mapy, které chci vyhrát. OK. Doufám, že budu mít win strike. Tady to je spíš mapa pro, já nevím, no, tady to je taková mapa spíš pro Bula a Shelly. Ale uvidíme, třeba se nám povede i s Leonem. Že tam jsou buše, nebo tam je křoví. A to je prostě, nevím, nežký dobrý bo na to. Když je vymaxovaný, protože vidí vlastně v tom křoví. Takže naším cílem tady bude jít doprostřed, ale je to tady hrozně riskantní, že ten prostředek je celkem blízko, takže samozřejmě skoro každý u tamtý mapy, tam všichni byli daleko, takže a Leon je celkem rychlej, takže se tam vždycky dostane rychle. A tady se dostanou všichni na stejno a má mnohem třeba méně životu než Bull nebo Shelly. No, vidíte, jak to blízko. No, já nevím, jestli tam půjdeme dovnitř, nechce se mi moc dovnitř. Ale půjdeme dovnitř asi. Všichni dovnitř, se mi vůbec nelíbí. To je špatný. Tady ta mapa není dobrá úplně. Vidíte, že tam jsou sami bulové a takový další blbci. No, Shelly. Nejlepší mapa pro Shelly a Bula. Jo, a ještě tady je tohleto. OK, tady je robot, to jsem nevěděl. Z toho robota padnou strašně hodně těch. Ach jo, potřebuji pomoc, kde seš? Kde je můj teammate? Ne, já jsem... No, jsem se přiblížil, to je nebezpečný u Leona, mě došly náboje a jenom kvůli tomu jsem... No, jak bych to vyhrál, že? Musíte si proti Bulovi udržovat vždycky odstup. A já samozřejmě idiot, se to zapomněl. Jde se na to, jde se na to, jde se tam. Yes, mrtvej. Já jsem zapomněl, že nemám žádný power upy. OK, teď zase jdeme najít tu Shelly. Ta Shelly byla asi nejhorší ze všech, protože ta Shelly asi zapr... Ježiši! Jo, tak to si já srandu, ne. Já toho zabil.
Tak to ať umře. To je přesně ono. Umře. No, hrozně málo životu. Ok. To je se boje. Ale pořád už nejsme poslední, naštěstí. Yes. To je se nebyl toho bula, který mě dá doufám, že... Shelly! To je nebezpečný. Ještě, že na mě ulti nebyla, zabil oba dva. Ok, teď se zneviditelním a jde se na to. Mrtvej, teď je naše šance. Vyhnul jsem se krásně a teď je tady, showdown. Ježiš, ten bůl. To je troll, on tam umře. Já se ho bojím. Já to bojím Shelly. Ta její ulti na mě zabije, i když mám 15, když mám tolik. Ona má, ježiši, ne, jdem pryč od nich. Ok, jdu na ně, což je super. Ne. To je prostě, shit, ježiš, my jsme to vyhráli, jen tak, bože můj, mě jen zabil ten robot, wow, tak jo, máme tu výhru, ten bůl a jeho nesmrtelnost, když se vlastně porodil, když oživil, tak jsme to vyhráli, jej. No a teď poslední hra a to si dáme haste, tyba, nevím, jestli dáme ten haste není zrovna dobrý, to je taky ten, haste, ten to asi nedáme, ale... Nevěřím v to, vemu tu nejlepší mapu, která mě tady jde, nebo kterou si myslím, že je nejlepší pro toho a dáme to. Ten haste není zrovna nejlepší pro Leona. No jestli tam měli toho bula aspoň. Takže zase mým cílem mít rychle doprostřed, jsou tam tři truhličky a ten můj, doufám, že to pochopí El Primo a bude to sbírat sám. Bratě nebudu, půjdu do prostředka. No, on jde taky se mnou, tak okej. Okay. Ok, teď jsem se dostal do prostřed palby, což bylo fakt špatný a... Skýdako jsem to narazil, proč nebyl někde jinde, to byl ten největší problém, bože můj, Sergio, ježišmar, no teď budu se hrát tři hry, takovej noob. Já tam potřebuji být sám, protože když vlastně umřu, tak oživnu aspoň někde jinde. Ale ne, on tam přišel se mnou a když viděl, že jsem umřel, tak neutekl pryč, ale zůstal tam. Ježiš, on zase hrou s ním stejným. To si ze mě dělaj srandu už, ty, tak co děláš ty, já už fakt nevím, tu máte tak nějaký teammate, bože můj. Tady už nejdu prostřed, protože ten, prostě ten můj spoluhráč prostě neumí hrát a tam nejdu prostě ani za nic. Myslím, že tam nejde mít pořádně hodně truhliček, musí dělat svoje věci, doufám, že to neumře on. Okay. Dej, co by bylo dobrý, potkat dva Leony. Bych potkal nějakého spoluhráče Leona. Je smrtvej, aha. Tak teď jsme se zabili navzájem. Jdeme se seká. Dějte by mě oživnout i jeho. Leon, kde je Leon? Aha. Jo, by mě oživit každou chvíli. Nechoď! Nechoď němu, nemá žádný power up. Ok. Ale on se neviditelně a zabahl. Ok. Musím udržovat vzdálenost. Vzdálenost. Jsem se trefil, dobrý, showdown. Teď se potřebuji dobít život a jdem do nich. Teď bych měl zabít oba dva sám. Ok, tak ne. Ok, máme power upy a... Ježiš, tady jenom mě vystříhat. Jdeme na ně. On je tank, takže by to měl zvládnout úplně bez problémů. Já jsem se trefil, easy. Ale se Sergem hrát nebudu. No, potřebuji ještě dvě výhry. Já bych řekl, že když budete chtít hrát haste třeba, haste, mám prostě trezor. Když budete chtít hrát trezor, tak určitě jenom s kamarádama, ne s randomama a určitě když hrajete teda Leona. Jo, nevím s kým jsem, jo, vrána není špatná. Můžu hrát trošku opatrněji s vránou. Zkusím jít do prostředka teda. Tady nikdo není, což je divný. Okay. Dal jsem to a jdu zpátky. Jdem pryč. To mi stačí.
Jdem pryč. Hledáme naši trojčka. Co dělá ten? Oho, odstřelili snipem. No, myslím, že odsnipeli toho kaktusa. Ty ale. Hlavně pozor, ten. Je to hrozně blbý, že musíte hrát takhle. Co dělá ten můj? OK, krásně to hrál. Počkáme uprostřed, je pořád pět týmů. No, ty se zabíjej. Jdu dál, protože to bez střílet sem určitě. Jdu proti sobě. To se mi úplně líbí. Umře, umře. Yes, krásný. A máme už tu showdown už, ale teď asi dobiju. Aspoň máme 7 truhliče. Au, au. Haha, jí mají taky celkem dost. Já si potřebuji dobít ultinu aspoň. No, to kašlu. OK, já jsem to krásně trefil. A mám už ultinu připraveno. Myslím, že to je čas. Yes, mrtvej. Teď ten druhej. Yes, easy. OK, to je, s ním bychom mohli hrát dál. Může, když se vám vydaří s někým, tak můžete dát play game. A stačí mi už jenom jedna výhra, tak doufám, že mě teď tady ten nesklame a zvládneme to spolu. Teď vůbec doprostřed nemá ani cenu chodit, ale jakoby, když nevíme, kde je jaká truhlička, tak tam může mít doprostřed a vzít si aspoň tu jednu truhličku, no, pokud. A je to nebezpečný, nevím, jestli to. Myslím, že to všichni viděli. O ničem, no. OK, ukradl jsem a jdu pryč. Tady to je celkem blbý, tady uprostřed nemám prostě. Ne. Jdu pryč. Co to je? On chce týmovat s ostatníma? Jestli chtějí týmovat? To jsem ještě neviděl, že by se v duo někdo týmoval. Au! To je nejhorší, že u třeba soliček se lidi týmují proti sobě. Aha, aha. Já se mi vůbec nelíbí tady na mic. Takže proto se teď, proto tady mám mého krásného, moji krásnou vránu teda. Protože ta je jediná na range a doufám, že je zabijem uprostřed. Au. OK, já potřebuji nabít svoji ultinu a potom ho zabít. To jo, to jo, to se to jo, tak počkej, ty umřeš jako první. Umři. Kde je? Yes, mrtvej. Ne. To je tak na prd tohle to vždycky, když někdo umře. No, dobrý. OK. Můžu proti sobě, jdem na ně. Teď je naše šance. Yes. Krása, jdem zabít tady toho vlevo. Oh shit. Já jsem se dostal tak blbě do prostředka. OK, no, ale nevadí, to potahal krásně, aspoň na druhý místečko. Blbej kaktus uprostřed, já jsem pojebal, já jsem trošku pojebal, já jsem jít našeli. Ale měla víc, nevadí, tak ještě jedna výhra. Myslel jsem, že dokážu zabít Shelly, ale potom mě zabíjela zóna, takže to bylo špatné, moje špatné rozhodnutí, ale jinak hra byla dobrá. Jo, teď tam jsou tři truhličky, takže můj cíl je mít hnedka doprostřed. A myslím, že tam půjdeme asi oba dva. Bůh tady je. Okay.
Dobře. To je právě 2 proti 1. Yes. Fuf, tak jo, tak prostředek se nám povedl. Samozřejmě i s jeho pomoci, ale já bych tady zůstal asi. Bula jsem zastrašil, i když já nevím proč, protože on by mě mohl zabít úplně po... Dobrý. Bula by mě mohl zabít úplně bez problémů. Zblízka. Na začátku, teď už ne, teď už mám 5 power upů. Hele, děláte se mě srandu vy dva? OK. OK, zase tím se nic neděje, pořád jsou 4 týmů, včetně nás. A je, OK, já si myslím, že teď čas jít do nich. Okay. No se zneviditelnil. To je celkem dost brutální toho. Jsme se dostali do prostředka. Jsme se fakt dostali debilně do prostředka. To jsme pohodlně pohybovali, že jsme zůstali uprostřed blbě. A potom nás opičili ze všech 3 stran. Pojď. Já jsem myslel, že tady to dokážem vyhrát, ale... teď musím asi vyhrát 2x. To je prostě nejhorší, když se prostě nás o 3-2. Já myslím, že nemůžeme hrát spolu. No, dáme zoom. Vidíte to, jak je to těžký teď. Bylo fakt špatný zase. Není to úplně nejlepší, zase jsem prohráli. A zase jsme klesli. Nic, zkusím asi pozvat, ne, nech zkusím, dáme to solo, prostě to zvládnem. Já nebyl znát do zítřka. To oni jsou všichni naživu? Jsou schovaný? Asi takhle no.